take me to church. I'll worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me the dead. Hello, zdraví vás Bozy a já zde mám dalšího videa a máme tady další video se Spyem. A máme Trouble in Mineville, další video, protože minulý video mělo obrovský úspěch, prostě, takže jsme se rozhodli, že natočíme další díl a já to nebudu rovnou zdržovat a jdeme rovnou do hry. Přesně tak. Jdeme na to. Chewbacca. Chewbacca? Jo? Dobrá Chewbacca tady. Chewbacca, nebo ten Wookie. Wookie je to správně, a jinak je to Chewbacca. Vypadá jak čokoládový dort. OK, tak jsme ve hře. A asi nemusím vysvětlovat, o co v téhle hře jde, prostě musíme si teďka nazbírat věci a po nějaké době nám to vlastně ukáže, jestli jste buď traitor, nebo innocent, a nebo detektiv. A vlastně všichni traitoři mají za úkol zabít všechny vlastně jak detektivy, tak innocenty, a vlastně detektiv má za úkol nahnat nějaký lidi do traitoru, který vlastně do traitoru, já jsem debil, do testru a vlastně pokud ten testr nějak odhalí toho traitora, což vlastně ty traitoři se nejvíce bojí toho testru, protože ono by je to odhalilo, tak vlastně to, no to pochopíte jako. Kamo, jak to, že mám jenom luk, já nemůžu najít čestku, shit. Lol. Já jsem detektiv. Fakt jo. Spojí do tabu. Já jak nechtěl být, to je dobrý. Dělej, hned jdi do testru, jak tě zabiju. Ne, No tak já tě zabiju, protože jako já na to mám právo. Tak jo, kde se, já nevím, kde tady testa tady na ty mapě. No, to známe. Ne, já fakt kámo, nevím. Já taky nevím. Já jsem přišel do našeho, proč? Já taky nevím. To je důležitě ženu do... Hej, tam nikdo zabil! Čus, tady jsem, tady, já jsem za tebou, já budu... Tam je. Hej, tady jsou, tyhle dva, jdu zabít, tohle. Tenhle zabil někoho, jdu zabít. No, já dám česky, nechte mě bej, nebo třumej. Byl to? Ne! Já ho zabil, pardon. Pardon. Ale tak, když někoho zabil, hej, ale on mě nemůže zabít, protože víš, že já jsem detektiv, že jo? Oni to prostě ví. A já nevím, kde test. Jo, no, taky bych ti dal jako to. Ale pojď do té velké budovy. Já do testu prostě, pojď do té velké budovy, tady budu někde tester. Víš, tak ty seš traitor. Sadím svoje Nike, že seš traitor. Spájím. No. Pojď do té červené budovy, obří. Já už jsem mu napsal I'm coming, takže dobrý, jdu. Ale já přesně nevím, kde tady tester. Já jdu do testu, já už jdu do testu. Já taky nevím, kde tester, ale... Hej, ne, ty. Hej, ne, ta chlupatá koule je... jsem mrtvej, no. Ta chlupatá koule je traitor. Asi teda, počkej. Můžeš vidět, co dělá? Kde se to píše? Já zabil innocenta, kámo. Já nevěděl, že to je innocent. Kámo, ta chlupatá koule je... traitor. Já jsem u testru, tak mě pojďte otestovat, víš co. Tak tam vlez, ne? No tak tam vlezu, tak to zmáčknu. Mačul jsem to, co tady těchto. Kámo, bacha na tu chlupatou kouli, jak jsme se s ní dělali srandu, kámo, jo, to je Chewbacca, to. Jo. To je trade, no, Chewbacca. To je traitor. A vlastně když jsi, že tak ty tak já ti můžu říct, co jsem, že jo? No tak já jsem umřel, že jo? A já jsem innocent, no. No tak jo, tak jako to... Já to vyhrám, víš, kdo je ten? Víš, kdo je... Já to pravděpodobně nevidím, to je na nic. Traitor. Ale vím, že ta chlupatá koula a ty lidi okolo ní, protože oni jako... Testru, tak, jsou tady. Jo, no, to bylo dobrý. Vědě, že jsem... Podle mě by to začalo svítit, kdyby si byl traitor. Jo, a on to nesvítí právě. Nahoře vlastně, tam jsou takový dva ty no, světla. Hele, tady, zabij! Tu chlupatou kouli! Kámo, ale... Já za to nemůžu, kámo, já za to nemůžu. Hej, napiš mu test, kalismus. Zabijte ho. Já zase a zautočil. To testru jde. Napiš mu to. Jmenuje se kalismus. Kalismu 22. Já ho zabiju prostě vyloženě. No zabij ho, on tě zabijou podle mě. Hele. Hele, čup. Počkej. Jak se to rozsvítí, sleduj, jak se to rozsvítí. Počkej, co? Tak moment. Je možný, že teda není traitor, ale zabil mě prostě bezdůvodně. Což proč by to dělal, když víš, že jsem detektiv? Tak já no nechápu. Chewbacca jeden. Hej, tak ho nech zatím, jako. Ale podle mě je to Titan, ten tady furt dělá test a potom... Podle mě ten frér to ani nezmaš, tak ten.
Kalismus. No to hned zmáčnu znova, oni furt chtěli, abych ti hodil do toho. Kdyby se to rozsvítilo, ne? Já si, kdyby to bylo jenom baklí. A jsem v pohodě. A Čubaka už tam taky byl, viď? No on tam byl, vole, nevím, jestli si to zmáčkl. V tom bylým tričku, to je kámo jasnej traitor. On tady furt dělá jakože a doušení do testu, a v tom tam sám nejde. Go! A Čuma nejde, vidíš? Dark, go, test. Jde tam zombie, kámo, to zmáčku. What? Ty jsi někdo zabil? Já ho jen zabiju, těžkám. No, ať tam jde. Zmáčku to. Jemu to nejde. Jemu to nejde zmáčknout. Kámo, já bych ho nejradši zabil. Kámo, mu to nejde zmáčknout, ne? What? Co stalo? What? OK. GG? Hej, co to bylo? Tak asi byl konec hry, kámo, netuším. OK, máme tady teda další mapu a tady tohle si pamatuju, že tady jsme natáčeli první díl, tak tady jsem tě vyrektil, jak jsi to ještě neznal. Teď vyrektím na tebe, kámo, čekuj to. No, tak to asi ne. Na pána. Když řekneš Vacouk, jak si spomenu na Markovou mám. Ježiš, co? OK, tak jo. It pšš. Wow. Jdem. Mám luku, šipy. A nic, tam je ta ňamina. Už to nejde otevřít. No, tak neč. Kámo. Jo, já nemám vlastně opět. A kamenej meč, paráda. Ono mě to zabije asi, když skočím do vody, co? Jo. A já nemám kámo vůbec nič. Nebo já nevím, ale myslím, že já jo. Já se bojím, já to nebudu skakat, to dám nebo si kámo. Hele, jino, na zem vyhodil ten meč, nice. Co byl já asi, byl to dřevěnej? Jo. No tak to jsem byl já. Tak dík, aspoň tě mám čím zabít. No mám kameny, takže. No tak pojď. Pohoda. Ale aspoň mám se jak bránit, čím jak, to, jak tu čas budu mít já. No teď to budu mít já, vole. No to budu mít já, čekuj to. Ah, máš to? Jo. Nice. Dobře. No jo. Jsme tam pak klikali jak zběsilí. Mhm. Jedu ale radši mezi lidi, jako. Mhm. Hej, proč jdeš ke mě ty hajzla? Ne nic, já jenom jako to... Hej, co děláš? Co jsi to podělal? Ještě mi řekneš, že jsi traitor a zabiju tě. No ty jsi traitor, nemáš kolik chodí ke mně, vypadni. A tak já nejsem traitor. Jasně, já tam jdu a ty hej za mnou, ne prostě. Já fakt nejsem traitor, kámo. To fakt nenápadný. Já muzikant, jdu mezi lidi, já jdu do té stroje, to všichni ví, že jsem nejhodnější člověk na planetě. To je fajn, to je fajn, mu napíšu, ono zabije, napíšu mu. Hej, hele mrtvola, víš co, hit po hlavě, hele mrtvola. Kamo tady chodí mrtvola? Aha, to seš ty no. Já zabiju. Já se jdu otestovat. A jo, tady jsou vlastně testy kámo, já se bojím. Víš co by byl fail, kdyby si byl jakoby ten, traitor a neviděl o tom a šel do testru. Ne asi. Já bych chtěl zkusit, jak ne, to vypadá to jako. Zabij. Já jsem u někoho viděl, u videa, že já prostě... Traitor. Hej, prostě já jsem viděl ve videu, jak někdo prostě byl, no je zmáčkl, no ten test, a no ten celý tester se propadl, jako do voidu. Jsem mě jako nepobíral, jako. Hej, proč chodím takhle mimo, jako ty lidi? Proč mám tři hápka? Proč umřeš za chvilku? Toho, že umřeš. Já nevím. To tady je čistek. Kamu tady je čistek, WTF? Nezajímá mě to! Běžte pryč! Tak já mám asi traitora, protože tady frér po mě střílí s lukem. Počkej, co si děláš srandu? Hej, ten Ali nějaký, to je traitor, kámo. Nice, sice jsem to... Ty jsi umřel? Jo. Kámo, ten Ali, ten po mně začal střílet, ne borec prostě. Než jo, pojď spektátu tě. Já ho jdu zabít jako. Já jsem fucking innocent, jo, by the way, ale... Jo, by the way, já jsem byl taky, jo. Kámo, a tam ten prostě, to je traitor, protože jako, ty vole. Ale čumě, se tím jsem zabil dva, víš co, traitory. Já vím, že chodím to takhle, jako lidi si budou myslet, že jsem traitor, že chodím takhle mimo, jenže já nechci být. Hele, to je on. Čum kámo, já zabil, oni po mně šli tři týpci, zabil jsem dva, jednou jsem skočil do vody, jednou jsem zabil a ten třetí už mě sundal. No. Já se bojím. My už máme jenom jednoho detektiva, ne prostě. To je to bordel. Hej, jasný, jasný. Dej, prostě ho zabij. No, easy. Do something, vole, pojď. Buzerante. Cípni. Já jsem špatný s tím lukem. To easy. Hej, tenhle. Je mrtvej. Yes! Jo! Nice. Hej, fakt že jo! Dostal jsem 20 karmy navíc. Na pána. Tak já jsem to fakt věděl, nice. Yes, zabil jsem ho. Jenže blbý, že oni jako to nevidí, že si ho zabil, nebo vidí, já nevím. Že oni jako, že bys někoho zabil, oni to neví. Hele, tam podle mě tam ti. Já nevím, já se fakt bojím jako. Kdo po mně vystřelí, tak tebe zabiju kámo, HDčko nějaký tady.
Hej, on jenom míří, jako za... Oh, ne! Kamo tam ten? Jde ho zabít, pronásledu ho. Je furt tam. No. Musíš mu zadělit. Ty buze, hej, běžte do prdele, vole. Kolik máš žápek? Málo. No. Ty kur... Kdyby viděl, kolik mám HPek, tyho, tak už jde po mně, jako. Já mám 1,5 HPčka, by the way. On se mi vykašlal. Hej, ale co to je? Tady prostě normálně všichni jdou proti... Ne. Já se prostě bojím. Podle mě už... Hej, proč mi taky pocit, že jsem innocent, jenom já už? Hele, ono to je taky možný. Jako. Tak jsem mrtvej, prý asi, nebo... Ne, konec nějaký, asi GG, no. Dobré, GG. No. OK, tak tady máme další hru a to je nějaký hřbitov, tak tady pohřbíme spaje. Jak si být traitor? Jak si být traitor? Hej, ale to jsme nehráli tu mapu, ne? Tuhle. Hele, tuhle tu ne? To vypadá jako na nějakou... Nevím, tyjo. Vypadá to scary. Scary movie. No, jako Halloween, víš co, je to mapa. Hele, on kamenný meč, ne? Pohoda. Pohoda. No, taky kamenej, jen ta první. A já si myslím, že budu mít i zase železnej, víš co. A to nevím, kde je, ty jsi to našel, nebo ne? Ty jsi našel to místo, kde to je? Ne. No, tak tak, tak hlavně, že víš, že to budeš mít, co je. Dobrý, no. Hej, to je dobrá mapa, ale... To se mi líbí, tohle. Oh shit. To se mi líbí. Já už ano, nemůžu sebrat, nice. Hej, ale jako zase tester, že jo? Jasně, úplně vidím, mi dopíše, že mají test. A jenom prostě nebudu vidět, kde to je. Úplně to vidím. A hned mi zabije frajer. Tyhle, zase traitor, ty vole, zase traitor. Zase traitor strašný. Kde seš, Bozy, kde seš? Já jenom to, budeme chodit spolu, aby jsme se kryli navzájem. No já, jako kde jsem, ty vole, jako jsem v budově, ale jako ta budova je velká. Tady, tady! No čus. Kamo, kde je ten? Nevím. Dobrý skloník tady. Hej ty vole, hej, tam úplně luxusně, nevím, protože se mi líbí. Hej, tak, takový skleníky tady, ne, s pěstou kurky. Propojený. Hej, co ten želvák tady? No, ne. To jsem já! Já vím. Ty jsi traitor! Ne, ty jsi takový, ne! Do prdele! Počkej, pojďte. Bozy, test. Tady je test hned, pojďte. Ty jsi takový buzera nasrat. Nejdu, ty vole, to mi nevyšlo! Ten, kdyby ta želva to neposrala, ty vole. O, ty vole, běž do prdele. To máš za to, kámo. Jo, za co, jako, okej. Okay. Za... Jak jsme natáčeli poprvé, pamatuješ, jak jsem zradil? Ještě všichni do prdole, vod. Tak, kill. Ne, Bozy, ne, ale no. Nice. To máš za to, ty buzerant. To jo, ty ve, a ty děti zabiju. Nezabijou. Kámo, lol, ale. Hej, kolik jich tady je? Dnes je strašně málo. Spy? Spy? No. Vůbec jsem to nenapsal do chatu, že chce být traitor. Ty jsi na to zapomněl, co? To víš, že jsem měl ještě nějaký koidy. Ale takhle vám to říkám, jestli mě budete natáčet s Bozym, tak mu nikdy v ničem nevěřte. Je to lhář? No to jo, žhář Max. Je to nehorázný lhář. Já jsem žhář maximálně, jsem lhář. To lhář prostě, nevěřte mu v ničem. A fetuje taky, jo. Já tady spolupracuju s tou želvou. A on fetuje lajky. Takže mu nedávejte žádný lajky. Nice. Ne. No a co opasně, jako dáme hranice tady? Do prdele! Hej kámo. Tom. Ty máš železný meč? Jo. Vypadl z toho, my jsme zabili detektiva! Jsem mrtvej, do prčic. Škoda, kámo. Kámo, ale tyjo, dobře, ale. Wow. Hej s tebou, jak mi to nevyšlo. No jo, no. A škoda, že jsem tam na tebe naběh, já jsem tě chtěl jít zabít. A to bylo tou želvou. Ty jsi mě chtěl zabít, aha, jasně.
Jo, jasně, jo, tam předtím, jo, to jo. Já myslím, no, že myslíš tam to. No. Hej, kamo, to byla chyba tý želvy, protože ona na tebe začala. Ona se na mě podívala. A najednou prostě pak se podívala na tebe, jakoby takovým tím stylem, že jdeme do tebe, ne? Tak prostě ona se rozběhla na tebe a ona nehitla, tak jsem myslel, že už hitla, tak jsem hitl do tebe. A já co je, ty, protože ona potom do tebe nešla. Ona mě hitla. No ale až potom, a to už ty jsi zdrhal, vole. Ty vole, lol. Ok, my doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě znajte like, takových 300 likeů, pokud by to bylo, bylo fajn, nebo takových 500, vůbec bych mi to si nestěžoval, je to i na vás a budeme moc rádi. Spajovka na v popisku, mějte se krásně a čau čau. Čus a spajenu.